Takže zdravím vás lidi u tohle rychlého a informačního videa, co se týče vlastně livestreamu, který bude probíhat dneska, což je sobota, nevím kolikátýho, já se vám podívám, zatímco sobota 22. března, je to pozvánka na livestream, budu livestreamovat já, nevím, jestli to teda bude jako v pohodě, doufám, že se mi nebude nic lagovat, po případě si vypínám nějaký ty kravenky. Včera jsem to testoval a bylo to v pořádku, docela občasný lagy, ale myslím si, že to teda šlo, takže jsem vás všechny chtěl pozvat. Jak se na livestream dostanete, kliknete na odkaz, který bude v popisku, vysílat to bude akorát od 12 asi do 5 a od myslím, že 8:30, ale to se bude pak hrát asi Minecraft, on možná i teď, ale prostě vyříte to svým třeba kámošům, co se na mě koukají nebo tak, prostě, že bude prostě ten livestream, možná pak dám i webku, já uvidím. Každopádně teda nebude to žádný extra livestream, ale prostě chci to jenom zkusit, jestli to teda bude fakt v pohodě, ještě si to všechno přinastavím, takže uvidíme. Takže možná můžete čekat nějaký výpadky toho livestreamu, ale já si myslím, že to bude v pohodě. Takže doraž na livestream a já se těším a čus.